Takže ahoj kamarádi, protože je doba koronová, tak my se vám budeme snažit zpříjemnit tenhle ten blbej čas několika písničkama starých rock'n'rollů a od Elvise Presleyho hlavně. A protože náš basák Standa Domjan je díky karanténě v Praze. Někde v Praze prostě, takže my si basáka dneska půjčíme z našich řad. Takže ať se vám hezky poslouchá.